A já už teď tady vítám Petru Kudrnu Sobkovou, která přinese příspěvek, který jehož název tady vidíte, kybernetická bezpečnost žáků, učitelů a školy. Petra je lektorkou digitálních technologií, designérkou vzdělávacích aktivit a spoluzakladatelkou vzdělávací značky Kudrna Sobková. 5 let působila na oddělení vzdělávání Národního úřadu pro kybernetickou a informační bezpečnost, kde se věnovala tvorbě osvětových aktivit pro děti a metodické podpoře učitelů v oblasti kybernetické bezpečnosti. Je autorkou povídek Vanda a Eda v online světě a spoluautorkou knihy Kyber pohádky. Předávám vám slovo. Já vám přeji hezké odpoledne. Jsem moc ráda. Myslím si, že to není úplně tak malinké setkání, ale že naopak je vás tady hodně, což je skvělá zpráva. A dneska tím tématem je kybernetická bezpečnost žáků, učitelů a školy. Jenom pro začátek takové malé upozornění, na které už mě dneska upozorňovalo několik lidí. Tak až se budete koukat na naše webové stránky, tak my teď v téhle chvíli je připínáme na nové, takže tam možná vyskakuje nějaká chyba, takže prosím o strpení, trpělivost. Do několika dní by už to mělo být potom nasazené na ty nové stránky, pokud byste se chtěli koukat. Každopádně na konci prezentace máte i odkaz na můj e-mail, kontakt na mě, takže pokud budete cokoliv potřebovat, můžete mě kontaktovat prostřednictvím právě e-mailu. Proč se věnovat kybernetické bezpečnosti, kdo a jak na to? To je otázka, kterou jsem dostala asi rok zpátky na konferenci, která se týká digitálních technologií. A ptal se na ní konkrétně pan učitel a já jsem ji teda potom přetransformovala přímo do prezentace, kde si na všechny tyhle 3 roviny té kybernetické bezpečnosti odpovíme. A první z nich je rovina škola. Vy se tady určitě o rovině zabezpečení infrastruktury, IT a podobně budete dále bavit ještě s IT guru a s lidmi, kteří se tomu věnují mnohem víc do hloubky. Je to téma, které asi, jak všichni víte a tušíte, tak je hrozně důležité, protože na tom to všechno začíná a staví. A na tom, jak vlastně dokáže škola zabezpečit své systémy, věci, které používá, aplikace a podobně. S tím, že různé organizace vydávají a snaží se podporovat nejrůznějšími materiály v tom, jak to vlastně všechno dělat efektivně a účelně. Prvním z nich je dokument, který asi ten, kdo se věnuje zase kybernetické bezpečnosti ve škole a tomu zabezpečení, zná, a to je standard konektivity a bezpečnostní škol. A možná druhý takový trošku méně známý je minimální bezpečnostní standard, který vydal právě NÚKIB. A je to takové doporučení pro zabezpečení menších organizací, zabezpečení menších firem, ale může se právě hodit třeba i pro školy, které jsou takové rozsáhlejší, mají větší počet žáků, více těch zařízení, které spravují a podobně. A oba tyhle dokumenty, pokud zadáte do vyhledávače, určitě snadno najdete, ať už na stránkách MŠMT, tuším, že i NPI a minimální bezpečnostní standard na stránkách NÚKIBu ke stažení. A druhá věc, na kterou bych tady chtěla upozornit, je nová služba, která je od společnosti CZNIC, správce české domény. Ve školách se často řeší, že by vlastně školy chtěly nějaké bezpečnostní testování, penetrační testování a podobně, ať už svých webových stránek nebo dalších síťových služeb, které využívají. A doteď jsem na to neměla odpověď, protože to není úplně činnost, kterou by se NÚKIB zabýval. Zabývá se jinými organizacemi podle toho, jak mu to určuje zákon. Ale právě tuhle službu spustil teď, tuším, od 4. září CZNIC. Nabízí tuto službu jako bezplatně a cílem téhle služby je pravidelné čtvrtletní spouštění takového nástroje, které automaticky testuje zranitelnosti, ať už na těch webových stránkách nebo dalších síťových službách. Dala jsem vám do té prezentace i odkaz, takže určitě potom můžete kouknout. Tuším, že říkali, že mají krásně naddimenzovanou možnost té poptávky, takže určitě, pokud o něco takového máte zájem, tak se nebojte je oslovit. Tak, to bychom měli za tu první část, to je teda ta infrastruktura té školy. Ale ona, když bychom se zaměřili jenom na tu infrastrukturu a už se to nedostávalo dál, tak potom to IT školy je v nějaké takovéhle pozici, kdy se snaží brzdit ten vlak toho, co se všechno na ně valí a potřebuje tu pomoc i od té druhé roviny, a to je jednak management, té školy, ředitelé, zástupci a podobně.
ale také i učitele, protože i oni vstupují do těch sítí, pracují s těmi nástroji, používají třeba školní e-maily a podobně. A nejenom, jak jsme vlastně tehdy i řešili na té konferenci, jak jsem říkala na začátku, tak oni ty dovednosti té kybernetické bezpečnosti a toho umět se orientovat v tom online světě, online prostředí a využívat ty nástroje bezpečně, potřebuje učitel i ve svém osobním životě. Dneska předpokládám, že už není nikdo, kdo nepoužívá nějakou formu elektronického bankovnictví, používáte různé aplikace, služby, musíte si spravovat řadu svých hesel, ať už k nějakým účtům. Zkrátka těch věcí, které děláme online, je celá řada. A proto se určitě vyplatí se tomuhle tématu věnovat. Zase z takové nabídky, abyste měli něco konkrétního, a tak doporučuji vyzkoušet například e-learning Nukibu. Ten kurz se jmenuje Dávej kyber. Je otevřený, volně dostupný, zdarma, takže klidně můžete začít studovat. Dokonce je ten kurz i bez registrace, takže opravdu přijdete na stránky toho portálu. Já tuším, že tam potom ještě dál jsou uvedené a vyberete si kurz, začínáte studovat. Samozřejmě, pokud by někdo z vás měl zájem i o nějaké prezenční školení nebo webinář, tak je to jedna z činností, kterou se právě v rámci té vzdělávací značky věnujeme, takže určitě neváhejte oslovit a můžeme se domluvit. Já jsem měla za úkol, abyste si z toho dnešního setkání neodnesli jenom tu teoretickou znalost, ale aby to byla i nějaká praktická dovednost, kterou si můžete vyzkoušet hned v terénu. Takže jsem se rozhodla vyzkoušet nebo ukázat jeden z nástrojů, který může pomoci třeba s tím, když vám do vaší e-mailové schránky přijde takovýhle odkaz. Není úplně od člověka, kterého běžně znáte nebo který vám ho posílá. A teď nevíte, co s tím odkazem. Kliknout na něho, nekliknout, může to představovat nějaké nebezpečí a podobně. Věděl by někdo, co s takovým odkazem dělat? Aha. Super, on tenhle odkaz bude pravděpodobně z nějakého zkracovače, který zkrátil tu původní adresu. Taky zajímavá. Každopádně já vám ukážu jeden z takových nástrojů, který se jmenuje VirusTotal. A vy, když vlastně vezmete ten odkaz, neklikáte na něj, skopírujete ho, kliknete si na tyhle stránky, normálně virustotal.com, a překliknete vlastně na tady to URL, protože ono tenhle nástroj umí ověřovat i soubory, a tu stránku tam nahrajete, tak vám to vlastně vyhodí, jestli se tenhle soubor nebo tenhle odkaz objevil v nějaké databázi, nějaké známé virové nebo antivirové společnosti. A tady potom vidíte i, jak ty odkazy vyhodnocují ty jednotlivé antivirové společnosti, takže můžete kouknout, srovnat a zjistíte vlastně, je to taková první pomůcka a vodítko. Tak, pojďme zase z té praktické roviny k té třetí rovině, a to je rovina žák, protože zatímco v předchozích letech a možná v těch minulých, tak děti a technologie byly takové téma, o kterém někteří ho uznávali, někteří ne, a někteří s ním pracovali. Ty technologie jsou něco, co ty děti bude provázet do budoucna. Asi úplně není strategií se jim vyhnout, ale naopak se naučit vlastně možnosti, jak s těmi tématy s dětmi pracovat. Čímž zase nabízí řada organizací spoustu užitečných nástrojů, materiálů do výuky, metodických pomůcek. Asi takový největší sběr těch materiálů a to, kde si je můžete vlastně prohlédnout na jednom místě, je takzvaný rozcestník osvětových a vzdělávacích materiálů. A když se podíváte do toho rozcestníku, tak tam jsou opravdu na jednom místě materiály, nejenom Nukibu, ale také dalších organizací, které ten Nukib nějakým způsobem vyhodnotil jako důvěryhodné, využitelné, v praxi ověřené, mezi učiteli s dobrým hodnocením. Takže si můžete zase ty materiály prozkoušet s tím, že zase tady u těchto materiálů platí, že jsou otevřené, dostupné, zdarma, většina z nich i bez jakékoliv registrace. A pojďme zase na chvíli do toho terénu.
Podíváme se do knížky Kyberpohádek, což je materiál, na kterým jsem měla možnost se podílet a ke kterému vlastně teď připravujeme i metodické listy. Některým pohádkám už existují a k některým vznikají. A druhým materiálem, na který bych se chtěla podívat, tak je vzdělávací aktivita NUKIP, a to je Sem Netvor, tvor, který žije na netu, která je zase formou zábavného videokurzu. Tady je jedna z aktivit, která se týká, nebo je určena dětem už od úrovně mateřských škol, ale velice dobře funguje i na základkách. A je to k pohádce Červená karkulka, a s tím, že cílem téhle metody je naučit vlastně děti říkat ne v případě, že je někdo osloví třeba na internetu, chce si s nima psát, chce je někam vylákat na zkoušku, chce po těch dětech něco, co ty děti třeba nechcou sdílet a neví úplně, jakým způsobem odmítnout, jakým způsobem říct té osobě ne, což hodně psychologů dneska vyhodnocuje jako velký problém, protože děti odmala jsou spíše v té pozici toho, kdo musí poslouchat to, co mu někdo jiný říká a podobně. Takže určitě potom doporučuji kouknout. A zase to ukazuje to, že ta kybernetická bezpečnost není jenom ta technika a ty složitá technická témata, ale že je to právě i to umění pracovat s tím dítětem a rozvíjet ty jeho další schopnosti a dovednosti. Tak a tohle je aktivita, která je z toho druhého materiálu, z toho Netvora, a jmenuje se Soumrak lidstva. Ten materiál, nebo to, jak je vlastně postaven ten vzdělávací kurz Sem Netvor, funguje tak, že vždycky máte nějaké vzdělávací video, které za vás tím dětem přenese tu teorii, to, co si ty děti potřebují o té technické části anebo o těch věcech dozvědět, čímž vám poměrně hodně usnadní práci v tom, že nemusíte ty témata studovat tak do hloubky, ale ty potřebné záležitosti se děti dozví z toho videa. A k tomu jsou potom sestaveny metodické lekce. Ty lekce jsou zase spíše o tom, že ty děti o tom přemýšlí, diskutují, snaží se pracovat ve skupinách. Já pevně doufám, protože ten materiál už je venku nějaké 2 roky, takže alespoň někdo z vás ten materiál viděl nebo zkoušel nebo třeba využíval alespoň některou jeho část. A zase i na téhle metodě nebo na téhle technice jsem chtěla ukázat, že opravdu ta kybernetická bezpečnost je i o té části toho etické roviny, psychologické, právní a další. Cílem téhle aktivity je vlastně přiřadit lidem čísla 1 až 8 podle toho, jak by měli vlastně vývojáři nastavit nějaký software v případě, že dojde k nehodě, které se ten třeba v tomhle případě autonomní automobil nemůže vyhnout. Děti vlastně nejdříve o tom sestavují nějaké své priority, pak se o tom baví ve skupině, ve trojici a podobně a diskutují o tom, jak se vlastně ty jednotlivé hodnoty proměňují. Tak, poslední věc, na kterou bych vás chtěla upozornit, protože jsme si tady říkali vlastně, jak pracovat s dětmi, na co se zaměřit u sebe, tak je i možnost nějakého dalšího vzdělávání. A v tomhle případě bych chtěla upozornit na nově vznikající platformu, která se jmenuje Kisket. A patří vlastně katedře informačních studií a knihovnictví Masarykovy univerzity. A máme v plánu teď vlastně od podzimu nabízet různé vzdělávací kurzy, ať už tedy na bezpečnost, ale i právě na digitální technologie. Máme oslovenou řadu zajímavých lektorů, které možná i znáte, možná jste se i s nimi dneska potkali. Teď dáváme dohromady nabídku těch kurzů, takže pokud budete mít chuť a budete se obracet na další vzdělávání, tak určitě je i tohle jedna z možností a vyplatí se minimálně ten odkaz sledovat, mít ho v povědomí. Tak. A jak jsem slíbila, nechávám na sebe kontakt, nechávám možnost za chvíli už i webových stránek, kde bude i přehledně napsaná nabídka, co případně můžeme nabídnout ať už učitelům, nebo co třeba realizujeme a dokážeme nabídnout i přímo žákům. Výborně, děkujeme. My jsme původně přemýšleli o tom, že nabídneme slajdů na dotazy, ale když jsme zjistili, že budeme nakonec jsme se přesunuli do tohle většího prostoru, ale původně jsme měli být v menším prostoru, tak jsme si říkali, že to zvládneme bez toho. Takže
bez nějaké online podpory na kladení dotazů, takže se zeptám takhle, kdo jako klasicky ve škole, kdo máte dotaz, tak zvedněte ruku a rovnou ho na nás směřujte. Dobrý den, David Slouka, já bych se vás jenom zeptal o těch aktivitách Nukibu, jakým způsobem o nich informujete přímo učitele? Já teda už nejsem na Nukibu, takže o aktivitách Nukibu jenom takhle v rámci možností, ale vím, že jsme se snažili spolupracovat s různými institucemi ještě tehdy, když jsem tam působila, takže prostřednictvím nástrojů jako Amos Vision, článku v řízení školy a podobně, tam, kde zkrátka byla možnost a prostor. Děkuji.